Oh my god! Krásný den, přátelé. Dnes jsme se tu sešli, abychom se... Kamo, já to nemůžu říct. Kamo. Dělá to tričko, nebo to proč je tady tak, jo, to dělá to tričko, jo, dobrý, to dělá to tričko, to je jaký, jo, no, má ještě roztažený ruky. Winnable. Ok, chat, musím dát, když vyšlo teď, tak to musím dát prostě, nemůžeme odkládat. Last video pak duvalo. Time to grind, fucking losers. Zkouším uvařit gyoza japonské knedlíčky, musím vidět. Krásný den, přátelé. Dnes jsme se tu sešli, abychom si opět něco uvařili. A vzhledem k tomu, že se vám nelíbilo to předchozí video, že jako nebylo vaření, tak dneska si doopravdy něco uvaříme. A abych byla upřímná, tak jsem z toho nervózní, protože jsem se rozhodla uvařit japonské gyoza knedlíčky, které já absolutně miluju. Já miluju všechny tady tyhle asijské knedlíčky. V Praze jsem nikdy neměl. Chodíme do restaurace Dim Sum Spot, kde právě mají úplně dokonalé knedlíčky. V Brně si hrozně ráda objednávám z podniku Arslan Boost, tam zase mají jako mongolské knedlíčky. Já miluju prostě plněné knedlíčky. Reálně mám plný mražák knedlíčku, ok? Takhle třeba vypadají ty, které jsem si dělala asi 2 týdny zpátky, prostě knedlíčky zmražené a připravíte si jak chcete, je tam několik metod. A tyhle jsem třeba kupovala v... Ty jsou ugly, taká persona. ...to objednat i přes vol. Poslední, že to rozklikávám, musím se vyjádřit, je to tady můj top sub gifter. Nevím, ta červená se mi vůbec nelíbí, s tou stříbrnou. Kód, sugar, chápem se. Každopádně, já si myslím, že na začátek tady tohohle videa bychom si měli tak nějak jako ujasnit, co přesně se tady jako bude odehrávat a proč přesně tady tohoto video vzniká. Protože si myslím, že ode mě máte hrozně nerealistické očekávání a čekáte, že tohle je jako vařící video, jakože tutoriál, jakože si to podle toho máte udělat. Ne, in case you didn't notice, přičemž myslím, že jste všimli v minulém videu, já vařit neumím. Umím si udělat základní jídla jako špagety, umím si udělat jesťovarový salát, umím si udělat řízek, umím jako ty basics, abych já byla spokojená, abych já se najedla. Já když něco jako fakt chci se naučit, jakože pro svoji vlastní potřebu, tak si to naučím. Naučila jsem se dělat domácí sushi, naučila jsem se dělat domácí bumbo nambo, naučila jsem se dělat jollof rice a umím prostě svoje oblíbená jídla. Jollof rice? Opravdu... Vody, teď to vyšlo, nemůžu. Vytáhla něco z poličky a začala to dělat. Už jsem chtěla jít rád, ale prostě. Lhát, mě se tady tohoto většinou nedotýká. Ale když jsem si četla komentáře u toho předchozího videa, že jako co jsem to předvedla, že to ani není vaření, že jsem jako měla udělat knedlo vepřozelo a svíčkovou, tak se mě to upřímně dotklo, protože já nejsem prostě kuchař, já funguji tak, abych já byla spokojená a nepotřebuji se nikomu zavděčovat tím, že se naučím vařit jídla, které nikdy jíst nebudu. Já reálně jsem v životě svíčkovou knedlo vepřozelo ani kachnu se zelím neměla ráda a vážně si neřeknu jako uprostřed dne, že co si dneska dám na večeři? A na svatovnickou husu, yeah. To se prostě ráno v mém životě nikdy nestane. A chtěla jsem, aby tady tyhle ty videa prostě byly o tom, jak zkouším nějaké jako recepty, které mě samotnou zajímají a které jsou relativně jednoduché, že je zvládne někdo jako já. A tím pádem vy, pokud nejste nějaký mega zkušení ve vaření a jste na tom třeba jako já. Ta čůza. Mám jí kundu. Vidíte jí? To píče, já to mrdám! A tak uvidíte, wow, tyjo, Jenny to docela zvládne, to zvládnu i já. That's the whole fucking point, já nejsem prostě vařící kanál. A mě to upřímně hrozně mrzelo, že jsem vám chtěla ukázat jako tip na toast, protože já miluji avokádový toast, ráno bych ho jedla na večeři, na snídaní, k obědu. A chtěla jsem vám kočičák. Ale tady je takovýhle recept. A ty komentáře? Anyways, dneska jsem se rozhodla udělat něco, kde přece jenom bude trošku víc vaření a bude to i recept, který já bych se sama ráda naučila, protože mnohem radši si udělám ty knedlíčky doma, než abych si je furt musela objednávat, chápem se? Viděla jsem na TikToku tady tenhle ten recept, který mám momentálně... Aj. Čau lidi, jako další japonské jedno, dneska tady máme gyoza. P-
prostě mutní tu a sondu. A přesně ten jsem se rozhodla dneska napodobit, přijde mi to takové jako jednoduché, přijde mi to takové cute, simple. A líbí se mi, že ten recept udělal někdo tady jakoby v Česku, že si nemusím nic překládat, protože třeba ten... Tak to nějak spolu nesouvisí jaričku, jako záleží, jestli jsi slabko jako kot, že jo. A nevím, ten Elden Ring s těma salmonama, to je free jako kot. Já mám teďka nějaký God's Word, ty píče, já nevím, já jsem dosáhl... Včera už jsem v tom Blade Game City a dosáhl tam prostě na každého se dám na first try. S fucking mimikem, čo OLDku. A pokud toast, jsem si musela z francouzštiny překládat do angličtiny, protože ten recept v angličtině ani neexistuje. Takže já asi prostě pojďme začít. Mimochodem rozhodla to jsem, to je merch, že v dnešním vaření bude prostě nemprodává. Comfy. Tohle to je reálně tričko, které vlastně už tak jako rok. A letěla jsem s ním v letadle, šla jsem s ním vynést odpadky, procházela jsem se v něm kolem Louvru, spím v něm, uklízím v něm, vařím v něm. Je to takové lore, jako i tam lore. Univerzální tričko, které by možná už jako mohlo jít vyhodit, protože tady má jako několik děr. No já jsem overleveled tričko, ale... Udělala jsem ten make-up, mám růžový highlighter, nevím, jestli to vidíte, ale myslím si, že to hrozně jako spolu ladí a chci být prostě komfortable, nemám ani podprsenku. Jdeme na to, recept mám připravený, tenhle ten recept se vám už ukazoval na začátku, našla jsem ho na TikToku a přišlo mi to hrozně cool, takže ho budu recreatovat. Takže úplně první krok, kterým začnu, je teda, že si jakoby odvážím... Ty nemusíš mít lore, přemáš jedno tričko. No ale tak právě, že kvůli tomu, že mám jedno tričko, tak ten lore je prostě úplně insane. A prostě ten text je ledit přes celou obrazovku, kdyby si to dal show item info. 1100 gramů mouky, myslím si, že je to jako docela hodně. Že dneska si objednám nový trička, přísám. Nezaplá, do prdele. Už jsem to stihla teda vysvětlit. Vyberu je live na streamu, potom na videu. Znovu. Má tam být 1000, to je jenom 100 okay. gramů, to kolik tam toho nasypu? Bič, to bude hrozně moc, já to udělám jenom z půlky. Kolik ti dává armoru? Já hraju no armor build, jo. Abych mohl nosit velký zbraně, jak v Dark Souls. Něco budu dělat s tolik knedlíčkama. 1100 je jakoby 550 děleno dvěma, že? Če nemám jedno tričko, jebe vám, vy idioti? Jste se zbojebali, ne? Máme 550, perfektní. Teď podle receptu tam má přijít 12 gramů soli. Takže když dáme z půlky, tak tam bude 6. Jako je pravda, že to nepůjde vidět na té webce asi. Kde to vidět? Jde to vidět? Já nevím, jestli to je vidět nebo ne. Nevím. Prostě tohle tričko jsem se v pátek polil kolou, ale i tak ho mám, no ale tak to je jedno, prostě víš co. Prostě... Ano, ponožky nemám, no. Jako dosáhá, prosím, dejte mi někdo donate goal, nebo mi pošlete ponožky. Mám dosáhá 4 páry ponožek. 6. Takže mám tam na 240 ml vody, uvařené. Já nevím, kolik jsem uvařila, takže to odměřím. Dejme tomu. No a teďka byste jakoby postupně měli míchat tady tou metličkou a... Takže tady jde zrobit těsto, no? ...vlívat tam tu horkou vodu. Je super, já si to všude určitě vycáknu. To je moc hustý, ne? Já se obávám, že do toho budu muset jako ponořit vlastní ruce, což jako určitě je sen každé holky s dlouhýma nechtama. Ale podle to, mě to jako... No vej, ona jde něco vařit a bude na to muset čahat, no to snad ne, to bych v životě nečekal. Však ti pachnou nohy jak koko, to chodíš boss, to meleš kurva dementa. Připravou jako dělají rukama, protože tou metličkou bych jako ničeho nedocílila. Ale furt to mám jako hodně moukové, mám tam dát jako víc vody. Já si myslím, že tady tohleto těsto, co jsem tak nějak jako vytvořila, by už jako mohlo být ono. Má to podle mě takovou ideální konzistenci, že je to jako trošku lepivé, ale drží to jako tvar a nelepí se to jako nikde, že to tak jako hezky prostě drží pospolu. Takže já si myslím, že teď ho jako jenom prostě... Ať si zrobí obří knedlíček.
Koupila jsem takhle vepřové mleté maso, já jsem nikdy s vepřovým mletým masem nepracovala. Simply protože sama, když si vařím, tak si vařím jenom kuřecí a úplně ostatním jako masu nefandím. Každopádně tenhle recept obsahuje vepřové maso a já jsem s tím jako v pohodě. Jakože nemám nic proti vepřovému masu, jenom ho prostě nerada dělám já. A docela se štítím na to jako sahat, ale tak... Je. Yeah. Tak. To celé balení má půl kila a já budu dělat cca jako z 300 gramů, takže jsem tam dala tohleto. A... To neprodá sama se jenom v krabice, halo. Teď si půjdu nakrájet zeleninu, kterou do toho dám. No, tady jsem poprvé v životě krájela jarní cibulku a prostě jsem dělala čopity, čopity, čop. Krásně jsem to jakoby nasekla na malé kostičky. Čopity, čopity, čop. Kousíčky. A potom jsem krájela jakoby zázvor. Mělo se ho tam dát mnohem míň, já jsem ho tam dala docela dost. Ale taky jsem ho právě takhle jakoby nasekla na menší kousíčky. Takže cibulku a zázvor, toho zázvoru jsem tam dala docela jako dost, ale víte, že já mám prostě ráda věc takové jako kyselejší. Potom tam má přijít česnek, ale já ho doma jako ne... Zázvor není kurva kyselej, ne. Vaří nějaký japonský knedlíčky. Nemám, zapomněla jsem ho koupit, takže tam nasypu jako granulovaný česnek, prostě když nemám česnek, tak jsem dám jakoby koření česneku, chápem se. Takže tam dám tak nějak jako od oka. Hej, a dost stans. Má teda samozřejmě sůl a pepř. Takže tohle je pepř, tohle je sůl. A máte to dochutit ještě sojovkou. Ono je docela blbé, že já to ani nemůžu ochutnat, jestli to jako chutná dobře. Protože prostě nemůžu jíst syrové maso, chápem se. Takže proč ne? Dala tu sojovku. A... Kamo, ale reálně, když sníš syrové maso, tak by se ti přece nic nemělo stát, ne? Nebo? Má tam být ještě jakoby dvě, teď nevím, jestli lžíce nebo lžičky. Au. Dvě lžíce, takže tam dám jakoby lžíci sezamového oleje. On je fakt hodně výrazný, takže když ho dávat... Ček zvířata taky je okyselý, teda suchý, ne opečený. Nějakého jídla, tak on tam jako fakt decí, to jsem se už jako naučila z té mojí carrots and cashew omáčky. A teď tam má ještě přijít čínské zelí, ale to jsem tak pochopila, tak ještě není sezóna čínského zelí. Byla jsem v Lidlu, byla jsem v Albertu, byla jsem v Tesku, dívala jsem se na rohlík i na vodu. Jak to, že tam jsou bakterie? Tak já nevím, nedá se toho nějak... To musí nějak jít, ale ne? Nikdy jsem nenašla čínské zelí, takže tam nakrájím jako normálně ledový salát, doufám, že se to jako nějak neposere, ale... No a podle mě jsme prostě lůzři a tím, že jsme se to začali opíkat, tak jsme si upravili tělo tak, aby když to sníme na opečení, tak nás to prostě dalo IKáčko. Takže... Použil. Prostě at the end of the day, jsem to já, kdo to jí, chápem se? Jsem jakože fakt zvědavá, jak se tenhle ten recept dopadne, protože jako... Myslím si, že je to docela komplikované. Tady tohle to je docela jednoduché, nebo jakože si měl ty ingredience. To není žádné vaření, ale myslím si, že potom... jako jak to budu skládat, ty knedlíčky, tak to bude docela zajímavé. Děcka, víte, na co jsem úplně dostala chuť, jak jsem teďka rozkrojila ten salát. Mamka vždycky dělá jakoby ňoky s vajíčkama. Ale ne ňoky, takové ty jakože italské. Aaaaau, kurva! Taková hrouda, prosím, myslím, že to je ráno jenom mouká sůl. A vždycky se to udělá s vajíčkem a dá k tomu právě salát. Ne, to je šlapka! A je to vždycky mega dobré, takže ho opláchnu. Čau na kena. Kam může přestat řvát do té kamery a dát jít dál? Nebo to stlumit? Ten salát je živý, z něho teče neviditelná krev. Tak a teď to musíme vzít bez té vody. Tak. A teď tam mrsknu ten salát. A co s tím jako udělá? A já si myslím, že teď to asi jakoby ručně nějak jako prohmatu. To se dělá rukama, ne? Když jakoby hmatete maso. No, takže to nějak jako spolu promíchám. Ale voní to dobře. Voní to fakt příjemně. Asi. Mám takový pocit, že tam není dost pepře, takže já to opepřím. Aha, pocit. Však to je sůl? A teď mi došel pepř. Musím rozbalit nové balení. Však to je sůl, ne? Nebo ona má bílej pepř? Guys. Co si děláš, prdel? Já jsem se právě snažila otevřít pepř a mě se prostě odlomil nehet a prostě a mě se zničil nehet. Super.
No, tady jsem to maso teda ještě dochutila a potom jsem ho zabalila a dala jsem ho jakoby do ledničky odstát. Yeah, here we go. Takže, děcka, my brothers and sisters. Teďka jdeme vytáhnout to těsto a to naši masovou směs z ledničky, kde se to poslední asi hoďku jakože chladilo a promíhalo. Já už čekám na ten moment, kdy mi někdo napíše, že jsem úplně blbá, že nevím, že potravinářská folie je něco jiného než alobal. Prostě nemám doma potravinářskou folii, poslední jsem už jako vypotřebovala, tak jsem to musela dát do alobalu. Jestli mi někdo řekne, že to nemá stejné účinky a není to všechno. No jako nemá, no. Naše směs masová vypadá takhle, myslím si, že moc krásná. Jakože nebudu lhát, voní to fakt hezky, já úplně nejsem člověk, co by ujížděl jako na voní syrového masa, ale tím, jak jsou tam všechny ty ingredience, tak to fakt jako hezky voní jako celé. Každopádně, kdo by to bylo řekl, že mi to bude takhle hrozně slušet během vaření? I don't cook anything but I look good. Já si vezmu část toho těsta. Mě to sluší každý den na streamu. Hodně takhle tahne. A má se to jakoby podsypávat škrobem. Holky si stěžou, že v Česku nemáme hezký kluky. Tak uvidíme. No děcka, tady jsem se s tím nějak jako hrála, myslím si, že ta metoda, pak co byla na původním receptu, by byla lepší. Možná je tohleto moc velký. Thai boy from America. Ten TikTok fiskara. Je to moc tlusté. Spíču. Takže z tohohle zkusím jakoby vyříznout něco menšího. Třeba takhle. Čeho, proč se píšete, že mám mastný vlasy, jste letit retardy zasraní? Víte, jak vůbec vypadají mastný vlasy? Musíte napsat, že mám, když úplně vidí takové fluffy hair. Co melete, kámo? Kámo, přiznám bohu, jak budou prázdniny, tak se celý týden neumiju ani jednou hlavu a pak můžete psát, že je něco mastný, idioti. Jste legit brain dead. A je ostřejší hrabe, což je super. Hlavně, že dosáhl o víkendu, co jsem, hlavně, že včera, když jsem si dosáhl nemil vlasy od pátku, tak všichni, tak nikdo nic, nula zpráv v chatu. Ale přes týden, když se umývám večer i ráno, tak prostě... Ale přijde mi to zase moc malé, to bude takové malé knedlíčky. No, jdu si s tím nějak poradit. Takže, milánci, jdeme na toto plnit. Udělala jsem si takovéhle krásné kolečka z toho těsta. Absolutně nevím, jako jestli je dost velké, nebo jestli je to málo velké, nebo jako co... To nefitneme. Nevím, jak to budu jako tvarovat, protože s těma nechtama není nic jednoduché, věřte mi. Každopádně, basically, držím teda ten knedlíček a vezmu si maso, z kterého udělám takovou jako... Tak tím osvětlením. A dám to dovnitř. Kurva. A teď pokud se nemýlím, tak by se to mělo nějak takhle jako... Aha, počkej, dívejte. Jako při nejhorším to nebudu zahýbat a udělám to takhle, ale já to budu chtít zahnout. Ale vy, teda to jakoby po stranách, potřete tím vajcem. Takže já si s dovolením do něho jdu namočit teda prsty. Vy to nevidíte, a já si teďka máčím prsty ve vajíčku. Ňaminky. No a teďka... Vy to jako máte takhle nějak no, když je to fit. Vidíte to? Aby tam jako byly ty ohyby a celkem jich tam má být 7. Ale děcka, to vám nemůžu jako slíbit já. Můžu vědět, jak ty ohyby mám jako udělat. Tak máme tam víceméně 3 teďka. Tak to vypadá fakt vtipně, vidíte to? No, to je roztomilé. Takový krásný těliček, raz. Cute těsto. 2, 3, 4. Však jsou v pohodě, jo, oni jsou brain dead, kokot. To se rád dělat, no. Takže takhle pár těliček, já jdu teda udělat ty další teďka. Ale cítím v hloubi kosti. Aha! Co si myslíš ty? Taky. Hej. Já si myslím, že pokud to vypadá aspoň trošku podobně, tak je to dobrý. Dívejte, to je úplně roztomilé. Vítejte do pořadu vaření s Patrikem. Ty jsme právě utekla, jsem chtěla říct, že vítejte do pořadu vaření s Patrikem. To je její přítel. Čála, sledujte jeho kanál. On jí dělá e-shop, myslím. YouTube, který neexistuje. No, takže Patrik přišel ze školy si tady hrát s knedlíčkama a jde mu to víc než mě. Vůbec mě to nepřekvapuje, protože já jsem to neschopná. Tohle zrovna mi nejde na video. Takhle to vypadat jako by nemá, to je přesně to, jak si ukážeme, takhle teda ne, to nám napíšete, ne, Páťo, ne, Denny, takhle ne, takže takhle ukazuju, takhle se to nedělá.
další kredičku si dáme právě jak no, tady. Co to je za slík, kurva? Které jsme jako vytvarovali. Tenhle je nejhezčí, ten dělal Patrik, ale je úplně odporný. Ale tam jde hlavně o to, aby to mělo tu výplň, chápete, ne? Takže basically prvních 7 minut se takový bude dusit na vodě. Takže to naliju takhle jako vodu a dám tam ty knedlíčky. S tím, že jakoby 7 minut... Není na to takový speciální kastrol, do kterého toho dáš a ono se to nějak vaří na tý páře nebo tak něco. Tak se dělají ty knedlíčky, nebo ne? By měly být takhle v té vodě a po 7 minutách bys tam jako měli nalít trošku olej prostě jako na spod. Tak. Překlopíte to tady tímhletím. A tak tohle bude fungovat podobně. A... Možná. 7 minut. Jo. Takže podle všeho by teď z toho měla být vypařená voda, která tam ale stále je. Takže jako nevím. Každopádně dám tam teďka ten olej, asi tam dám upřímně řepkový, protože ten sezamový je fakt hodně výrazný a já nepotřebuji cítit jenom sezam. Mám se dobře. A teďka basically jdu udělat tu omáčku, jakoby v které to budeme dipovat, takže trošku sojové omáčky, trošku sezamového oleje, v pozadí Patrik trošku stěnu. Nechci cítit jenom sezamový olej. Luk, trošku rýžového octu a pak tam mám přijít chili a já mám jenom chili powder, bohužel nemám ty jakoby vločky chili, takže tam dám jenom trošku tohoto. A sezam, ten bílý, vždycky používám černý, tak aspoň konečně využiju bílý. Takže já s dovolením jdu udělat taste test, teďka hnedka jsem to jako dodělala. A do toho... Kámo, nedala tam to nějak moc, kurva. Hnedka vyzkoušet, jsou takové trošičku jakože... Ne úplně, neřekla bych připálené, ale jsou takové pořádně jako osmahlé ze spodu. As they should be. Takže... Kam to by mohla být chálka, ale... Akorát bez té zeleniny. Takže vlastně by tam bylo jenom maso. Kámo. To je mega dobré. Bitch, what? To je extrémně dobré. To není mukbang, to je gyoza. Jáš, prděl, ne. Mega dobrá. Super byla. On řekne, delicious. Že jo? Lahůdka. No jako na to, že já nejím takovéhle věci, tak tohle mi chutná. There you go, děcka, takže jsem to uvařila dobře, předpokládám. Děcka, musím říct, že jsem na sebe fakt pyšná, protože toto je... To je fakt kvalitní jídlo. Drž píču, Matěj. Ty god. Obzvlášť dobré jsou ty, co mají sobě hodně masa. Super, jak ten zbolek... To zní jak Violet. Tak to bude radšený v chatu, jak by zněl permaban. Úplně čau, takový, Zafíčku. Jako osmažený. A ten zbytek toho knedlíčku je takový měkký, víš? Kamo, ona abuse, ona dosáhla před 5 měsíce, mají bylo 18 a... Lore říká, že od té doby dropuje každý den minimálně 100x děcka. Pak to bude jako osvědle, ale ono to je jako dobré. Má to fakt dobrou konzistenci. Je, když fucking si dělám abuser. Tak oni mají tendence být hodně jako slizké, když jako by takhle dusíte a pak smažíte. Ale tohle to je fakt úplně jako geniální konzistence. Kdyby jsme to jako uměli správně... Podle mě za chvilku Sugar Danny udělá kuchařku. ...přeložit, tak si myslím, že by to bylo úplně dokonalé. Každopádně to by z dnešního videa bylo všechno. Já jsem se upatlaná, podle mě. Ale bylo to mega dobré. Takže určitě vyzkoušejte. Je, z toho těsta jsem toho udělala fakt jako hrozně moc. To jsem to dělala jako ještě z poloviční jakoby dávky. A stejně ještě mám plnou ledničku toho těsta, takže to vystačí podle mě tak na 500 knedlíčků. A je to fakt mega dobrý, takže rozhodně doporučuji. 500? Určitě mi v komentářích dejte vědět, co by... Okay, nebudu dělat ten bych měla vyzkoušet příště. Tohle už bylo vaření, to si jako musíme přiznat tady, co by na to. Určitě tohleto video bylo pište lajkem nebo komentářem, ideálně obojím, pokud vás to bavilo. As a you should. Příště, mějte se krásně a ahoj.